Na druhou zase dopředu, dozadu, na stranu, na stranu. A teď budeme s hlavou točit. 3krát v jednu stranu, 3krát v druhou stranu, jo? A jdeme. Tak, 1, 2, 3. Od sebe a začneme se otáčet, jo? Aby nohy stály furt rovně a točíme se jenom Bokem. ano. A jedeme. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tlačíme na prsa, jo? Tlačíme a držíme. Teď zase. Schováme se. Tak a vystrčíme, nahrbíme co nejvíc to jde. Co nejvíc to jde. Stejli, vyhrbí. A držíme, dneska už to uděláme pořádně, aby se to protáhlo. A zase dolů. A brády na vrch. Táhneme pořádně. Nožičky budou na zemi a budeme se takhle. Tak, šupou někomu zadíčka. No, a furt pořád. A snažíme se co pomaloučku a zase se snažíme co nejvíc dozadu. Co nejvíc. Tak. Nahoru, tak. A jdeme pomaloučku zase dolů. A teď, jo, tak. Pomaloučku dáme nožičku. Tak. A pomaloučku dáme dolů. A